Šubrýka a dneska tady máme novou sérii se Cyborem. Ojojoj, čo sa toto tu deje? Vůbec reálně nevím, ale ne, že ne lidi. Teďko na začátek akvárium chci říct, že všechny naše série se Simonem měli maximálně 10 díl? Ne. Bola aj 30 dielna. Ja som to pozeral. Bola. Je tam nádej a bola to posledná naša séria. Vieš, čo to znamená? Naše série sa iba sa znásobovali. Čiže vždy sme išli vyššie a vyššie. Takže teď to bude přes 60. Fuj. To ne. Fuj. Dobre. Ne, uvidíme lidi. Nicméně, tady to je teďko nová série. Vím, že teďko jsme začali ještě novou sérii Smaky, ale tak prostě nějak jsme se sešli a tak jsme si řekli, prostě why not, uděláme i sérii se Simonem, prostě aspoň mi teďka dvě série a bude to fajn. Nicméně lidi, doufejme, že tato série nám se Simonem dlouho vydrží a že to neskončí po 5 dílech, jako prostě většinou tady naše série, jak jsem říkal. A doufám, že se vám to bude líbit. Nicméně, tohoto je teda modpack Sky Factory 4, je to docela dost oblíbený modpack a zároveň teda, abych se přiznal i pro mě, já jsem třeba za ten Sky Factory modpack chtěl i natáčet sám, my jsme ho Smaky i streamovali na Twitchi dvakrát, myslím, že co si tak pamatuju. A dost to bavilo, ale pak jsme nějak to přestali, takže jsem se dohodl, že teda se Simonem bychom to zkusili, jakož Simon by říkal, že má rád Skyboky, co? Ano, já iba předtím, jako dáte ještě like po toto video, čo jinak... Ano, samozřejmě. Já jenom vím, že ono to dostane taky menší nostalgický feel, len predsa. Vieš, tak ja už som taký dôchodca, youtuberský tak trošku, tak pôjde to pomalšie, ale nie, verím, že trošku si to oživíme, ožijeme a vykúpem prvý vlog, som prvý. Dobře. Oh, nice! Inak pro info, ja bych radši mohol dát, že ešte, že game rule, keep inventory. Jo, chceme si to spraviť jednoduché, hej? Ja se znám. A já tě poznám už nějakou dobu. Já okay, prostě dobré. Za chviličku spadnu a bude to v řiti. Nicméně lidi, správný krok. Na začátek teda, jak řekl jsem, určitě budeme muset již hodit like, a prostě uvidíme aspoň, že budete chtít další díl z té série. I my si stejně myslím, že my stejně, já nevím ještě kolik natočíme dílu dneska, uvidíme, no. Dobre, nepredbieháme udalosti. Poďme premýšľať, pozri, máme jeden blok pod nami, máme pár blokov na rukách. Ano. Máme premýšľať, čo chceme robiť. No, to by jako bylo dobré, hele, ale já bych to viděl na to, že teďko se prokopeš dolů, sebereš to dřevo a můžeš tam ještě něco rychle dole postavit a já tady ještě počkám. Urob stick. Jo, si říkám, co po mě chce sakra. No, jeden. Děkujem. Ano, Vem si ho! Já bych to rád. No, jo, ale jinak, než to teda Simon teda udělá, tak budeme moc rádi, kdybyste nám třeba vymysleli název. Oh, sakra, vás to mám pode mnou zničilo, do hajzlu. Doufám, že nám můžete vymyslet název pro tu sérii, protože se Simonem jsme tak jako nad tím furt přemýšleli, že vůbec reálně nevíme, co bychom chtěli na té sérii, jak bychom to chtěli nazvat. Takže budeme moc rádi, když nám nějakou sérii, název pro nás tu sérii, napíšete do komentářů a určitě ten, kdo vymyslí nejlepší název, aby mi ho a my ho vezmeme, tak příště ho i zmíníme ve videjku, takže budeme moc rádi lidi vymyslet něco, ty kam já šletím do hajzlu. Co? Ahoj. Jak jsem se tady, já se objevím prostě vždycky zpátky? Vítej doma, už máme skoro navarené, tak pojď. A to je hustý, to jsem třeba reálně nevěděl, že prostě takhle spadnu úplně instantně dolů za tebou. No tak naučili jsme se něco nové a... jako ano. Nevadí. Vypadá to fakt zajímavé, ale jinak lidi samozřejmě určitě, že Simon říkal, tak hoďte like, budeme moc rádi, když hoďte like, já si tady třeba pošiftu a z toho šiftování nám to krásně vyroste, doufám, že mi tady jako... Dobře, už mi tady vyskočilo, jedním že... prstem, že? Ano, funkce jedním prstem, ne děkuji, nechci. A! Strom je tady! OK, tak jeď, počkej, já ti vyrobím jednu takovou věc a ještě se to vyrábalo. Sekera. A toto. Jo, to je na ty, to je na listy, ne? No ano, pracuj. Jasný, to znám. Jinak lidi, co jsem tak viděl, jsou tady i questy, takže to je taky parádička, aspoň budeme vidět se Simonem, co máme jako v podstatě dělat. Protože... Kde až L konkrétně? Jo, já vím, mám dokonce i na to knížku, že jo? To je jiný vesmír, wow. Ne, dobré, ale tady to máme, že prej starting from the bottom, ok, to jsme dali, that's a deer tree, a pak je nějaký air frayer. Drying crack máme udělat. Toto? Jo.
A tam, a tam máme na toto. Jo, tam se na to dávají ty žaludy a oni se no. Jakoby, jak to říct, oni se... Ale je to ja to zoberiem bez jedného dôvodu, lebo nechceme to mať na jedinom dirtblocku, ktorý tu máme. Dobře. No, bude to určite zajímavý, prostě budeme neustále vytvářet další a další prostě skyblockový tady místa a na to budeme dávat ty nějaký určitý stroje a prostě potom tady bude nějaká automatizace a všechno možný. Takže se určitě máte lidi na to těšit. To, co nám vždycky vyšlo, v zásadě. Jo, jo, přesně tak. Ale nicméně, jako abych se přiznal, tak já mám hrozně rád takový ty hry, ve kterých máš nějaký tu automatizaci potom. Třeba například, já hrozně rád hraju hru, jmenuje se to Satisfactory, jestli to znáš. Satisfactory? Myslím, že jsi si vymyslel názov pro sériu. Ne, to je hra, to není série. Boha, ne. Ne, nepoznám to, počkej to prvýkrát název. Dobře, tak to ti potom pak ukážu, ale no, nevadí. Okay, okay. Jak mě se tady dělá čista? Normálně z plenku, jo, dobře, já už jsem si myslel, že se tady dělá úplně totálně nějak jinak. Uděláš jí, nebo ji mám udělat já? Ne, urobil jsem toto. OK, tak já udělám čestu, ať máme kam dávat věci, jo? Dobré, to... já vím, že my keď použijeme stick na čestku, ne, vyberi, toto je úplně, to pozri, já jsem pozeral předtím, tak jsme to začali točit, že tips and tricks, a ono to reálně, že pomáhá tyto věci, keď reálně věře přemýšlet nad tou hrou. A já a... přemýšlet, dobře, ty mi dobře věříš, jinak už mám Perified Acorn, jo, Acorn. A, tak to už máš hotové? No, už mám Shadyway. Ještě jsi strašně šikovný. Já vím, no dítě. Jo a jinak, poloviční česta? No, dvě polovičné česty, co znamená, pozri, bam, bam, a máme dvě česty. A nemůžeš tát na sebe, aby si měl jakoby dvě? Počkej, to jako zkusím popremýšlet nad tímto. To by mě hodně zajímalo. Hoď to zkoušku. Okej, tak ty to nenaučili. To je hodně husté. Jinak lidi, ještě bych možná mohl zmínit to, že... Pokud třeba náhodou chcete psát do komentářů, že třeba někoho kopírujeme, protože třeba konkrétně vím, že to třeba natáčí Backstreet s Mentem, to je ten modpack, tak ne, prostě si jdeme zahrát modpack, jednoduše. My se chceme že... společně zahrát po dlouhém čase. Ano. Tak... Přesně, se Cyberom jsme se po dlouhé, já bych říct, že možná i po dobrým roce nebo dvou jsme se Cyberem konečně viděli najednou, tak jsme prostě řekli, že si rovnou dáme i normální sérii prostě z nějakého modpacku, no tak buďte rádi, že vůbec něco je, ty krásno, že vůbec něco vychází. Takže... Jako naozaj, my jsme naposledy spolu boli asi, keď jsem já byl v Prahe, keď jsme se tam jo. Stretli. Jednoduše, jo, takže takhle to asi jako je u nás, no. Takže asi tak a vlastně už rovnou asi dopředu bych mohl rovnou zmínit i to, že pokud tam budou nějaký komentáře, že někoho kopírujem, tak to rovnou mažu, takže je mi to úplně jedno. A prostě napíšeš komentár a jdeme mi ahoj. A my říkám, ahoj, ban. Ne, jako ahoj. Reálně lidi, přemýšlejte. Jo, prostě jsme si chtěli zahrát modpack, takže díky, jo. Děkujeme. Tak, jinak, hele, nebudu to řešit. Dáme ten, jo, protože Airfryer, já ho teda ještě musím taky asi evidentně si vzít do ruky, možná ještě počkám tady jen 56 sekund, protože já teďko nevím, my nemáme spojený ty archimenty, co? Nebo advancementy teda. To já, to netuším. Vypadá to, že spíš ne teda, no. No nevím, čo, máš to I Love Lucy? To máš hotové, alebo je ten Airfryer? Kapitána Hooka mám, pak mám Starting from the Bottom a That's Dear 3. I Love Lucy to vůbec nemám. Aha, ok, čiže budeme to muset podávat v tom případě. Tak, nevím, tak toto výkop v tom ani případě. Ani toho Airfryera nemám, takže jo, bohužel musíme si to teda takhle podávat, nebo možná jestli to v té, ne, to v té, nejde vlastně potřeba. Máš Dirt, ještě teda Dirt, ten sapling? Jo, mám. Tak ho tam hoď a... V pohodě, já si to... popoletím tady prostě jako v pohodě. Ale počkej, položím to? Ne, jo, já si letím znovu. Toto je presný důvod, prečo jsme si dávali Kibi inventory. Ano, ano, to je přesně ten důvod, abych se tady nerozplácnul a najednou zničený to tady všechno nevypadlo, že jo? Ano, ano. Shiftuj. Jo, to bych mohl, že? No, už ovládám. Položím, okej, okay. Pohodě, máme tady výborně. Další. Paráda. Dobrý, tak ještě vezmu ten drying crack, jo, ať to teda vezmu, a taky se vydá ten advancement, dobrý, díky. No a pojďme čo nejvíc asi kopať, aby jsme, myslím si, že velká mob trapka na začátku by nebyla vůbec od věci. Já vůbec nevím, jak se ty mob trapky dělají, já vím, že tady potom máš nějaký Age of Enchantment, ne, Enhancement, Farming, Power, Story, no já vůbec se třeba v tom nevyznám, já vím, že jsem s Makiem dělal tyhle ty stromy, jo.
To urobíme veľmi asi jednoduchý, taký strašne basic, iba vlastne teraz, keď je noc, tak nejakú iba takú platformičku, vieš, na začiatok. Jo. Takú platformu tu vytvoríme a daj mi priestor na hýbanie, pozri, sem dám tento ďalší acorn. Oh, tak, nice. Možná by som si měl ty tady drying cracky potom ich udělat víc, aby to šlo rychleji zase všechno, že? Hej, hej, o to lepšie. A pozri, ja prostě iba sem teraz pojdem. Máme aj torčku jedno, super, to je paráda. Mě by rádně zajímalo, jenom jak se potom teda bude dělat nějaká automatizace těch stromů. Dá se to pak dělat, nebo ne? Prosím tě, čo by se to nedalo? Já si myslím, že by to mělo jít nějak, ale nevím jako reálně, jak se to ještě bude dělat, no takže... Jo, tak jsem zvědavý, jako jo. To bude svět neomezených možností. Je, dobře, o, tam už to teda Simon teďko dělá, jo, možná bych měl asi udělat nějaký. Jak se to jmenuje, prostě plot. Ne? Nějaký plot, ano. No jako chceš, podle mě teraz zbytočně, chceš padat. Ne, mě jde o to, že tady o ten plot, dobře. Plot pro ty moby, jestli tam chceš moby, nějaký moby, aby se tady spavovali. Ne, my urobíme to uzavraté. A, tak to myslíš. Bude jednoduché. Dáš tam prostě další bloky, nebo jak to myslíš, jako uzavřete? Ano, já to uzavřem, pozřejmě. Ale dobře. Dobře. Postarej se hezky o to, já si tady teďko seberu nějaký věci, jinak ještě se pak kouknu, jak se dělá teda potom ten sapling, teda nějaký ten novej. Já mám ten Perified Acorn, já si tady dám, že sapling, a my potřebujeme, jaký konkrétně teďko potřebujeme, aby se mi to tam odevřelo, ten hardwood, petrified sapling, ok. Sapling, petrified, ten se dělá z těch petrified acornů a zároveň to je ten dirt sapling, jasně, takže kolik máš těch šedých acornů, máš jich dost? Jich potřebuji 8. Nula, ale tu máš tento nešedý. Ok, dobře, tak já udělám ještě ten drying crack ještě jeden, jo, ať... Ok. Jenom přemýšlím ještě, jak se dělá ten drying crack, tak já třeba vůbec ty věci nevím, jo. A navíc si myslím, že určitě to tady bude i nějak... Jo, z těch půl bloků, jasně. OK. Takže jeden, druhý, třetí. Vím, že... Nebo ještě rovnou udělám jeden, ještě ať jich máme 4. Určitě bude potom později potřeba, aby jsme jich měli hodně. To vím. Jakože... OK. Bude to potom strašně jako... Budem to vyžadovat těch žaludů, kolik tady bude mít, to bude strašný. Já to bude... Si to pamatuju. Ale... No, netěším se na to regulárně. A počkej, mě se zničil ten wood crook, to už můžu vyhodit. No, tak urob nový. Budu muset. Máme tam ještě nějaké desíky, tak to bude pohodě. Já si nespomínám, jako daleko by to malo být a hlavně jako velké by to malo být. Lebo reálně teraz jediná věc, o čo jde, určitě chápeš, že tak čo to má být. Já ten tu torčku a já ji dám sem. No, čo najdělej. Právě, já jsem ji dal takhle úplně na roh. OK, to je super. Tak ještě další. A ten kruk máš ještě? Jo, už když jde žaludy. No nemám, právě on se mi zničil. Jak on se dělá? No, tak, já tě vyrobím. Já právě vůbec nevím, jak se to dělá právě. To bude jednoduchší. Nebo mi řekni, jak se dělá, hej. Dáš to iba po celom stredě, jakože hore, zo všetkých políčok. A potom to práva jeden. Ale už jsem ti ho hodil, takže to je jedno. Je dobře, no já se budu spíš muset zase potom jenom kouknout, počkej, to je kruk. A... Jo, takhle to jenom... Aha, dobře. No, já jsem povedal, že to je jednoduché. Ze styku, jednoduše, dobře, no ne, já jsem vůbec reálně nevěděl, počkej, co tam letí, vidíš tamhle nad náma. To je kometa. Nice. Husté. A já uchytím. Ne, Cyber, nechytíš. Raz ano, snívám o tom. Jo? Ano. Tak skoč. Nikdy. Radši. Dobře. Já si myslím, že ty budeš ten, který tu bude mít velké množstvo smrti. Ne. Nechci, hej. Hele, 7, 8, 9. Mám 9 těch acornů, takže rovnou můžu udělat teda ten novej sapling. Tak. Tomu to se celkom nechce. Hardwood. Hele, návím si ho do ruky. Máš takový advancement. Hoď mi ho. A super. Paráda. A jak uděláme? Ještě toto jedno ještě chcem. Jo, a prosím tě, jak můžeme udělat dirt? A dirt můžeš vyrobit těž z těchto acornů, čiže ještě potřebujeme toto. Ještě stále se věnujeme tomuto stromčeku. Já se rovnou kouknu, já jsem napsal, že dirk. Dobře. Máš to napísané v těch... Já to vidím, dirt acorn 4 a pak 5x ten dirt resin. A ten resin mám, ale ty
Acorny nemám, no taky počkej, já ty Acorny teďko dělat nebudu, 4 potřebujeme. Ale jemu se nechce. Počkej, tak běž kousek stranou od něj. No. Teď by to mohlo jít, ne? Nepoložili jsme sem něco, co by mu zabraňovalo. Hele, nevím o tom. Ne, nějaký lenivý. Čili ty, keď vyrasteš, tak celou čas skupem. Hele, a on cože tenhle ten ode mě? Sakra zase jedním prstem. A zase. Ale to tak rost. Ano. To je nějaký dement. Hej, ta funkce jedním prstem mě vytáčí. Ty tam zatím, nevím čo rob, ale rob. Já shiftu, no furt, jako, nebo možná, že není den, nebo... Ne, to nebude tým. Prostě lenivá svině. Jako, jinak to vysvětlit jako asi nedokážu. Já nevím, či my musíme být ďalej ještě od tohto. Asi možno, že se to má postavit trošku ďalej. Já nevím. Tak jako... Hele, jebat. Ale podle mě nepůjde ani tento. Tak co s tím je? No, podle mě jsme sem postavili něco, co se tomu nepáčí, tak. Myslíš si, že by to mohlo být právě ten, no, tady tohleto? No, podle mě jeden z těchto, tak zkus shiftovat. Tak já tam dám zase tam ten dřevěný, tenhle ten tam hodím zase. No. No, hovorím, to jako muselo vážně? Být. No, tak stává se. Dobře, tak to tam nějak jenom polož, co tam takhle je, no, aby to bylo. A jo, ten tutorčku hodím třeba sem, takhle. OK. Jo, kolik máš těch acornů? Ty acorny teda potřebujeme, no. No nula, ty to kopeš s tím tvojím. No. Já právě už na to jdu. Už na to jdu. Já jsem toto mal asi postavit trošku ďalej. Myslíš? Mhm, ale tak nevadí, tak my sa postavíme ďalej akože z druhej strany potom. To bude pohode, toto bude taký náš akože taký midpoint, chápeš? Dobře. Musíme tomu porozumieť najprv, ako toto vlastne máme zorganizovať. Ty chceš akože mob trapu v úzovkách udíhať, ale aby ti to padalo ako ze zhora, ne? Nebo jak to chceš? Nie, práve toto, oni pozri, na tejto platforme, na tých 1, 2, 3, 4, 5, tam proste aj jednoducho, oni sa budú spawnovať a my ich môžeme zabiť, chápeš? Môžeme tým získať jednoducho napríklad niečo. Dobře. Jinak mám jich 8, takže já to budu rychle vytvořit. Jo, teď to dělám přesně popé blbě, přesně tak, jak bych to dělat neměl, takže takhle. A teď už jenom ten resin. A takhle. A máme dirt. Jestli chceš dirty dancing. Ne, pohodě. Jenom abys měl to, nebo ty už možná ten achievement máš, co? Aha, tak počkej, nebudem ho mít ještě po mně. No, ty máš dirty dancing. Daj mi dirty dancing. Tak ne, tak už to máš, no, tak nevadí, no, dobře. Ok, nevadí. Rovnou sem dám teda ten petrified sapling. A kam dáme ten dirt? Tak dajme ho sem na tuto stranu. Ok, a ty to jdeš tak obestav. Tady ho máš. A rovnou ti sem hodím i ten dirt, zase ten dirtovej. A můžeš když tak zase si hrát tady s tímhletím. Já jsem se přišel hrát čím? No, se sapling. No, podělený funkce jedním prstem. No, ale pozri se na seba. Dobře. Nevadí. Tohle jsem si nevšimnul, no nevadí, tak ono možná kvůli tomu to nechce růst. A jinak v pohodě, jo. No, možná to bylo kvůli něčím. Okay, no. Možná jenom, možná. Ok, já si udělám ještě sekerku, protože sekerku jsem teda neměl teďko, takže nice. A tady z tohohle já nevím, my teďko s tou budem koukám, že získat nějaký teda jiný ten resin. A zároveň ano. Asi jiný ty žaludy, že jo? Mm-hmm. Myslím si, že my z toho budeme právě získávat ty petrified, který vlastně jsme teďko tady celou dobu sušili vlastně, že jo? Ano. A potom z toho získáme klej? Aby jsme mohli mít potom vodu, víš, a také jako základné věci, lávu. Jasný, no. Taky ten basic, který vlastně potřebuje. Aha, jo. Věřte tomu lidi, tohle ta série bude taková spíš jako o tom, že se hodně tady bude prostě i grindovat, takže hodně budeme jako těžit a takhle. No, víte. Tak pojďme se porozprávat o životě, víš, Vindali, čo si mal včera na raňajky, povedz. Já moc poslední dobu nezdídám. Dobré, a tak na oběd. Nehovor mi, že neobeduješ. Já reálně vůbec nevím, co jsem měl včera k pobědu.
Ach, jaj, nevadí, určite to bolo niečo medzi... OK, super, nehovor, ja už dneska nerozprávam. Dobre... To som povedal, že nejaká Čína určite. Ne, to ne. Vieš tomu, že ne, Ťažko sa tomu verí, ale dobre. OK, hele, ale teďko reálne, počkej, takže co ešte môžu, ale... Jo, už to zase zničené, dobrý, ďakujú. Prečo? Co? Ja si myslím, že ono to pôjde strašne jednoducho. Ty to vyhazuješ a ono to ide jedným stykom. Jedným stykom to opravíš. Aha. No tak nevadí, tak aspoň do příště to vím, no. Ne, ale reálně, teďko, co jste? Podle mě na 100% můžeme teďko udělat už i nějaký ten další sapling, ne? Tak já už to asi rovnou asi udělám, ne? Pozrieme, čo máme za advancement a clay potrebujeme potom. Jo, a jenom počkej, ten clay. Clay sapling se dělá právě z těch clay acornů a ty se dělají z... Přemýšlím, teď koukám, že bonsai trees mi to ukazuje, ale možná když teda dám teda ty petrified acorny znova sem, tak se z nich teda... Ne, nestane se z nich nic. Ne, tak. A co potřebuješ urobit teraz? No právě ty clay acorny, nebo přemýšlím jako jak udělat právě ten clay sapling, ten dělá právě z toho dirt saplingu a clay acornu, jenže clay acorn mám právě získat z toho... No, nie, my teraz keď budeme mať ten a... Aha, okej, okay, ja tomu rozumiem tomu, úplne tomu rozumiem. Daj mi tie acorny. Koľko ich máš? 8. No tak super, úplne presne, koľko potrebujem, pozrej. Teraz urobíme toto. Ďaka tomu budeme mať toto. No však ten už máme niekoľkrát. No ale dobre, a potrebuješ ešte 100-krát. Jakže 100-krát? No nie, potrebuješ ešte pár, ja som to potreboval iba znázorniť, čo toto potrebujeme. Jako ja ich mám tých, ja ich mám 10. Ja viem, že áno. No a na to potom budeš potrebovať toto. Co? To som ti hodil, výborne, to čo aj máš. Rezin, no ten mám taký, no. No a výborne, no a teraz keď máš tie reziny, tak ja ti hodím iba tento dirt rezin. Pozri. Počkej, on je nejaký, jo, no. No, alebo daj to proste mne, ja to vycraftím. Ja ako reálne neviem, co chceš kraftiť, o to jde. No, daj a uvidíš. Dobře, takže petrified a dirt. Áno. Ja sa ako říkám, okay. Co chce Simon kraftiť. Voila. Jak si to udial? Clay I can? A I can. Jak si to udial? No, potreboval si proste jeden dirt resin, 3 tie petrified resiny a jeden dirt sapling. Jako naozaj druhý crafting potom, čo som našiel clay sapling. Ja práve koukám, jak se... Jo, už to vidíme, to je pod tým lidi. Kto by to bol tušil, že okrem prvej možnosti môže byť aj druhá. To si ťaž srandu, že som to takhle nevidel, ja som koukal jenom na túhletú možnosť. Ja som dement... No dobře, tak fajn. Fajn, no dobře. Nevadí. Ale inak naházem teda nejaký veci tady do tý česti, ať to tam máme teda, jo. A... Ať to máme takhle schované. A z tohto nám teraz bude vypadávať klej, či? No, klejový ty, co tak vím, zase klejový acorny už teď zase mám. OK, a z toho budeme potrebovať získať klej. No, jako asi jo, nejak, podle mě nejde to udělat přes nějaký síto zase, nebo něco takovýhleho? Můžeme pozrieť. Protože... Může to být. Nebo možná ty klejový nemám náhodou tady dát, aby teda, nejde na to, že by měli se sušit, to ne. Ale kouknu si na ten, abych šel možná podle těch advancementů, protože to bude taky možná jednodušší. Koukám, že my můžeme udělat potom tady, koukám, bone sapling, ten se dělá z čeho, že se dělá? To rovnou zjistíme. Bone sapling, OK. To je z bone meal, klasika, petrified sapling a bone meal ten se dělá, že dáš gravel do vody. No, OK, tím pádom, toto bude teraz náročná část. No a počkej, já přemýšlím, že jak udělat tady jenom, že ten gravel, tak to se dělá samozřejmě z gravel acornu a gravel resinu a gravel acorn. Se říká zase, no tak to bude tačko trošičku taky už taky horší, no. OK, a gravel vytvoríme z... Ty krásno, petrified sapling a gravel, no ten acorn jde do... Jo, já už to vidím, petrified acorn dáme do tady tohohle... acorn... Ale my jsme se věděl,
Já jsem věděl, proč to vytváram. Jo, ten Petrified dáme tady do tohohle, okay. No, přesně. A kolko ho tam chce? Počkej, mám Petrified u sebe. Ty to tam dám. Mm-hmm. A reálně nevím, jak dlouho to bude trvat, jo? Nebo jestli mám tam dát ještě... Hele! Už se udělal jeden, mám Gravel Acorn. A... To bylo jednoduché. Iba jeden? Počkej. Jeden? No, nech je tam. A, ok. Tak ok. Ty Petrifye, tak, já mám dojem, že na tom mám, jo, čum, už ty, se na tom, poznám. Ty na tom musíš na tom skákat. Tak pojďme skákat. Já už jsem je právě udělal, pohodě. Já si jsem poskákat. Takže máme 4 Gravel Acorny, ještě potřebujeme 4. No, tak to zní fajn, tak máme na to aj dost jako věci. No, stačí jen ten teďka jako dostatek věcí nemáme. Aha. Já jsem tam dal klejovej, ten přesně nechci, klejovej. Důležité je, že víme ako, to je přesně, to je to nejdůležitější, ale je jako podělána funkce jedním prstem, že, nice, je jako takový jako složitý nejdřív si zapamatovat, co z čeho se jak dělá a tak, ale když potom budeš mít ke všemu saplingy, tak už to potom půjde jako jedna báseň, co si budem. No to už teraz jde jako jedna básem podle mě. My už jako jedeme jak sviní, ti řeknu. No my jsme jako... Tak to úplně nezačala žádná zo sérii. No to je pravda, ale... No to je pravda, jakože zatím žádný fail. I padol, ale to, jakože já si myslím, že to... Ale tak to je normálné. Tak okej, okay, skáču na tom a už jsem to sebral, už mám... Jsi neuvěřitelný. 4 nebo 8 Gravel Acornů, takže můžu udělat... Já teďko reálně přemýšlím, jestli to mám mít... Petrified, jo. Takže... Já nominujem na skoka na roka. Dobře. A je to tam. Vezmu se do ruky. Wow. Don't save wow. me. Wow. A vlastně z toho, samozřejmě z toho gravelu právě získáme ten bone. Potom. Že prostě my máme právě udělat jeden ten gravel a ten dáme právě do cauldronu. Který si samozřejmě musíme udělat, to teda reálně nevím, jak ten cauldron uděláme, ale pak už vlastně bude mít jednu část hotovou, jakoby, no. No tak my cauldron víme spravit aj jinak, ne? Dřevěný. No, tak proč ho nevytvoříme? Já ho udělám, tak teďko tam už ještě něco dělat, jestli chceš. Cauldron, dřevěný, tak. Akácia, ne, no má oukovej, prosím, jo, má ze dřeva, jenom prostě uděláš prostě jakože... Nemusíme být náročný. Ano, tak šup, tohleto, tak a mám cauldron, paráda, bubble. Bubble bum. Ne, prosím, ne. Okej, tak počkej, tak flint, já jsem dostal flint. Nice. Neháč flintu do žita. Ano, přesně tak, já tady toho vykopu, ať máme ten gravel resin. Mm-hmm. A hlavně potřebujeme teďko ty gravel ještě, jak mám 7, no to stačí. Potřebujeme ještě... Z čeho se vytváral ten dirt? Ty žaludy. Žaludy právě potřebujeme ještě. Kolik máš? Gravel. 7, ale z čeho se vytváral dirt? Sapling? Dirt. Počkej, jo dirt, to bylo zase... A vidím, už to mám pohodka. Jo, teď už ráno bych jako reálně asi nevěděl, ale dobře no. Pohodě, našel jsem. OK, tak já udělám teďko ten gravel, počkej, já udělal gravel ember nějakej, to nechci udělat. A já jsem skoro robil dirt ember. A já nevím, co ten Aha, ono je to, presně tak, jako to craftíš, len vymeň v tom craftingu ten acorn a... Ale nevím, tak, čemu to robí. Je. Hele. Počkej, jak to mám na to dát? Gravel. Já vím, my tam potřebujeme nejdřív dát vodu. No tak musíme počkat, kým naprší. A kdy bude pršet? Asi o 5. Dobře. Dobře, to bych nečekal, dobře. Ale jednoduše, tak já dám ten bone meal jednoduše. Tenže se teda dá získat právě z toho cauldronu, když dáme do cauldronu právě gravel. A musí tam být teda nás aspoň jedna lahvička vody. Aby to jako fungovalo. Jenže právě problém je to, že prostě momentálně teda jako nemáme jak získat vodu, než že prostě počkáme, no. To je pravda. A pozri, co jsem vyrobil. Daj sem jednu, Tania, já jsem tam torčku. Pozri. Oh, nice.
Tak ho máme kovať na sebe. Aha, chcem pôjde Gravel, tam môže ísť potom ten... Gert? A povedzme, že Clay, to sú také asi tri potrebné. Clay, Gravel... Dostaň ti moju lásku, všetky tri naraz. Ježišmarja, tady asi nebudu. No. No a jako nevím teda, jestli možná si teda tu mob trapku v ozovkách neudělal možná moc blízko. No tak proto jsem vyšel sem dělej. Nevadí. A nicméně, já si myslím, že možná i dneska by to stačilo, protože jsme jako udělali jsme si takhle ten boxík. Bounu, ale to uděláme když tak později. A nakonec si myslím si, že bychom si ještě mohli, ale to asi neuděláme dneska, protože se tady koukám, že cooked dirt acorn, že můžeme si upéct ten acorn a můžeme ho sníst, ale... Na začátku dalšího dílu. Ano, na to stejně, ale potřebujeme ho upéct, myslím, že, takže to je vlastně úplně klíčem. Nevadí. Dobrý lidi, takže vlastně ukončíme, doufám, že se vám vede klip a pokud máte like a uvidíme se ještě u nějakého dalšího pokračování z týhletý nový série, která doufejme, že nám dlouho vydrží. Doufejte. Ano, ano. Tak čus. Ahoj.